Ahoj, jmenuji se Ondřej. Já jsem Karolína. A oba studujeme jednooborové bakalářské studium psychologie na katedře psychologie Filozofické fakulty Ostravské univerzity. Jako studenta psychologie tě čeká rozvoj potenciálu, na který budou dohledat odborníci z praxe. Venuju se aktivně projektom a různé výzkumné činnosti a různým tématám, jako je například čtvrtživotná kríza člověka, alebo techniky mindfulness, či psychoterapia vo všeobecnosti. Dokonce máš možnost se účastnit alebo sám realizovat svoj vlastný výzkum či projekt. Ako ja. Momentálne pracujem na sociálnom experimente vplyvu vonkajších faktorov na motiváciu študentov. Přijímací řízení se skládá z písemného testu, který ověří tvé znalosti z biologie, psychologie a základu společenských věd. A pokud si nebudeš v přípravě jistý, můžeš využít našich přípravných kurzů, o kterých se dozvíš více na webových stránkách naší katedry. V rámci štúdia ťa čakajú rôzne odborné predmety, ako je psycholingvistika, základy neurovied, psychológia športu alebo rodiny, ale aj povinné predmety, ako je psychometrika alebo štatistika. Naše katedra udržuje spolupráci se zahraničními univerzitami a odbornými pracovišti, na kterých môžeš absolvovať studijní pobyt nebo odbornou stáž. Ať už v rámci programu Erasmus+, díky kterému môžeš vyjednať studijní pobyty do Finska, Irska nebo Španělska. Dále můžeš dobrovolničit v rozvojových zemích, například v Indonésii, Keni nebo na Filipínách, díky programu OU8. A samozřejmě nesmíme zapomenout ani na program Via Exchange, který ti umožňuje vyjet mimo země Evropy, například do Japonska, Koreji, Spojených států a nebo Kanady. Naviac u nás aktivně působí študentský spolok Psychočas, který získal cenu rektora Ostravské univerzity a aj vďaka němu ťa čaká množstvo zaujímavých akcí, odborných exkurzí, prednášok a taktiež psychopartys, které udržiavajú priateľskú atmosféru na katedre, kterou si osobně velmi cením. Oba dva jsme aktivními členy spolku a podílíme se na přípravě a realizaci nejrůznějších akcí. Já jsem členom Psychotalks a teda zastrešujem přípravu vzdělávacích přednášek. A například já jsem byl na exkurzi psychiatrické nemocnici v Opavě, která mi nabídla zajímavý vhled pro mou budoucí praxi. Jak bylo? Bylo to super. Tak neváhaj a podej přihlášku. Vidíme se příští rok.